školního rozhlasu. Žádám všechny vyučující, aby se o této velké přestávce dostavili do sborovny. Opakuji, žádám všechny vyučující, aby se o velké přestávce dostavili do sborovny. Káva bude. Konec hlášení. Dále! Hraj! Pane učiteli, už je čas, musíme jít. Drahý příteli, no a co? Na minulost je vždycky času dost, ne? Marečku, podejte mi pero. Ale já jsem Kubarová, pane profesor. Já vím, Marečku. Kdo chybí? Míka. Míka se odstěhoval do Humpolce. Ale mě nezajímá, kam se Míka odstěhoval. To ať si vyřídí s paní profesorkou třídní. Já píšu stále nepřítomen. Pane Lorenz, uvezu to? Ne. A teď? Ještě ne. Nehoupat. A teď? Teď už jo. Bezva šárka, přijde Klárka, táně jak sen. A taky sen za Jenka v podkolenkách veselá jen. A všechny v sexy tričku postavičku měli ham. No prostě prýma štace, inspirace k maturám. Je pak ty fajn holky jsou. A ty mají zazděný naše lásky vysměný. Pavel Blažek. Nějaký blbeček nám tu pískal pod oknem, tak jsem vzala šutr. Jak se jmenuje děvče? Benešová. Jdeš pozdě, Benešová. Wolfhouse. 4,5 minuty. Nastav ruku. 1 za pozdní příchod a 1 za vízání pod oknem. To jsem nebyla já. A 2 za lhaní. Být se nesmí, se řekne doma. Takže on se ten most při teplotě 30 stupňů Celsia roztáhne o 17 metrů? Jo, bylo horko, tak se roztáň. O 17 metrů? Jsem se přepsal 10. čárce. Takže ten most se roztáhne o 1,70 m. Už jsi někdy viděl takovej most? Jo, na Berounce, ve Všeradech. Ale odchod, tohle je čistá koule. Palocaď ty grázle. Já nepůjdu. No tak to teda. Tak co, budeme čekat na toho Kubáta? Už je 11:30. Už je 11:30? No to ne teda, tyjo, já už musím na chalupu. Nazdar. No ahoj. Co čekáš, že teď bude? Všichni už jsou pryč. Tak to mi budete muset dát náhradní termín. Martine, my nic nemusíme. Budnou si to, tak máš za 5. To mám jako opakovat? Neopakovat. Máš 3x za 5. To je vyloučení ze školy. To mě jako kvůli jedný blbý matice vyloučíte ze školy? Víš co, vyříct si to s panem ředitelem, já teď nemám čas. Kolik te Vole, on to fakt neudělal. To nedovolil mluvit.
ahoj, tak jsme tady, jako každou středu, jako každý pátek. Je tady váš Arnošt se svou diskotékou! Ano, už se to točí, už se to roztáčí. Je to fajn, je to fajn, je to fajn, je to fajn, Týma den se nám dělá nálada, prostě skvělá, je to fajn, je to fajnový. Kolo. Ahoj, kotě. Ahoj, kotě. Statku? Jsou moc dobrý. Nekouří. Máte to tady opravdu moc hezký. To jsem ráda, že se ti tu líbí. Arnošte, je prostě boží. Jdeme se zatančit? Ty taky tančíš. Je to tak. Jsem jeden z nejlepších tanečníků disco. Tak to moc nerozbal, ať ty ubožáky nestrápníš. Jdeme na to. Roztáčíme hvězdná kola, správná věc, tanec volá, je to fajn, je to fajn. Ale, co to nevidí oko mé modravé? Ahoj, kočko. Tak, dneska to rozbolíme, dneska to roztočíme. Jste skvělí, jste báječní, jste dokonalí. Mám vás rád. Zdravíčko, to koukám, že máte štěstí, že jdu zrovna kolem. Na tuhle tu značku jsem odborník. Tím asi nic nevyvedu, no.